Dneska budeme dělat mise, jo. No. Stíhač tanků, dobře. Britský stíhač tanků, mám tu AT-15. Tak stíhač tanků. Tak se podíváme na stíhač tanků AT-15. Doufám, že se rychle načte bitva. Jo, super, bitva se načetla. Já zase trochu zvuk. No. To je, už jenom čekáme na hráče, já se ještě napiju. Nemám pití, takže nic. Takže jedem. No a bitva začala a jde tu elefant se mnou, paráda. Určitě video zhlédněte celé, budou tam zajímavé věci, které jste jen tak ve vodku neviděli. Vogo, jeď. Mám ještě to základní dělo. Paráda. No, takže tak. Jak jste viděli, tak jsem lehce na MV-jocha zhodil elektrické vedení. Tiger 1, tak pojď. Ty Vogo, stůj! Ne, teď by tam vyjel tady MV-joch. Pancíř neprobit. Paráda. Ty Vogo, já mu jenom pas. Ty Vogo, zase ten joch. Co děláš? Neměl jsi tam jezdit. To je tvoje chyba. Super, teď už mě nevytlačuji, laskavě odejď pryč, no konečně. A nás čeká další tank. No nic, no. Zatím všichni žijou. Mě zajímá, jestli ten joch přežije celou bitvu. Jinak v řádku našich tanků je pod ISem 3. Ty Vogo, to je toto. Tak už je potom. Taká ta věc. Nechci tomu říkat XP, i když tomu XP říkám, i když vím, že toto XPčko není, že to je jiný tank. Ale stejně tomu tak říkám. Jo, XPčko je druhá verze toho tanku. Ty Vogo, co to sučko dělá? Kam jede? Teda Isuna. Je to Isuna nebo sučko? Je to sučko. Nebo... Je to sučko. Víte to CCčko? CC64. Zabijte to někdo waflem? Ne! On zabil toho jocha. Tak to mě mrzí. On furt za mnou jel ten MV-joch. A to potřebuji nějak zabít to CC64. Ty Vogo. Jo. Ne, odražení. Vogo. Hit? Co dělá? What the fuck? Co dělá? Kam jede? On si mě vůbec nevšiml, ten hráč je blbej. No super, už je po něm. Nebo slepej. Jedno z toho. A určitě není normální, že mu stojím za zadkem a on si mě nevšimá. Co? KV2 se zabila. Teda 5. Už se z toho zmatený z těch tanků. No, zničený je tank,
1440 něco damage. První v tabulce, yes. Jo. Klanová mise? What? No, kašlu na klanovou misi. Dobrý, přečetl nám to z každého 2, vyzvedneme ten klanový box, co tam bude. 2 posilovače. Tak to mě teda fakt zajímalo. Tak posilovače jsem úplně nechtěl. Si dám tady. What the fuck? What? Co to bylo? Nějaký bůh? Jak se to tam vzal, to nevím. Jaký máme 156, tak bum bum. Tak a můžeme koupit nové dělo. Tak, bum. Tak a můžeme šetřit na Tortoise. No a pak na FVčko, ty vůbec, tam nás čekají 2 děla, to si děláš srandu. Protože já si zkusím, ne, to mi neukazuje. Asi přeinstaluju to dělo a uvidíme, co nám to nové dělo dá. Každopádně si myslím, že nám něco málo dá. Pak by to chtěl i ten motor rozhodně, já si ho instaluju. Ne, o 100 horší damage. Máme o 100 lepší damage. Máme rychlost nabíjení se sníží na 5,6? To si děláš srandu. To bude jako nabíjet 5 sekund. Průbojnost se nám zvýší na 248. Paráda. Motor nám zvýší rychlost na 16. A rotaci. Jo, koupíme i motor. Rychlost se hodí a rotace taky. Tady to nám nepřidává nic. Tak toho nám přidá dohled. Takže koupíme to, ať máme větší dohled. To už nám nic nepřidává, ten zbytek. Jako já bych sám osobně AT15 doporučil, je celkem dobrá. Jasně, dneska budu hrát skoro celé video. Nebo doufám, pak bych pak bych chtěl i zaměnit třeba za Tornwagna. Ale uvidíme, jak nám to půjde. Ideálně bych chtěl všechny bitvy jenom s tou AT15. Ty 28. Super. No. Takže jedem. Máme tu Tigra a další tanky. Jedem. Jsem samozřejmě zapomněl na Tigra 2. Na dalšího Tigra 1. Paráda. Těch Tigrů je to nějak moc. No takže jedem. Fakt to nabíjí 5,7 sekund. To je jakoby dobrý. Už mi vypršely oba 2 zrychlovače. Tak musím teďka čekat 53 a 55 sekund. Super. Co to je za tank? T-32. What? Pershing nějaký divný. Vypadá to divně, totálně se mi to nelíbí. Odražení, no tak nic. Se schovám. Mám trochu méně HP. Tak jedem. Zkusíme někoho zničit. Tady s kámošů na druhé straně. Byl spíš nepřetul. Ty vůbec, Tiger 1. Tačí se. Ty taky vyjeli po sobě. FV 201 dostal ránu. 28. Zase tam ten tank podobný XPčku. M6A23 1 Tiger, tak pojď. 601, no. Dá se mu víc.
Dal jsem mu víc, to je dobrý. Mám jenom 990 HP, nastřelil jsem 1250 damage. To je super celkem. Nebo teda za mě. Na to, jak je to video dlouhé, tak jsem nezískal úplně všechny ty úkoly, co jsem chtěl, takže možná natočíme i druhý díl, kde získáme zbytek. Nebo úkoly mise. Nevím, jestli v tomhle videu získám všechny, takže určitě bude i druhý díl. Snad bude kratší než to ten. To FV 201. Tu je ta 28. Co sem lezeš? Fuj, zalez. Tě tu nechci. Říkal jsem, ať sem nelezeš. Jdeš pryč, mě odrazil, paráda. To fevečko by si taky neměl moc dovolovat. Tak dobrý, zase jsme fevečko. Pane bože, to tu furt leze to ta věc. Tu M6A2E1. 315 damage, odraz mě. Mi dal hečkem 42. To je ale blbeček. Chci měl přebít apka, no ale ještě jsem zase tady ty 28. A tygr se zabil? What? Proč se tu všichni zabijí? Co jim je? No dobře, no. Já jsem si 1096 XP. Paráda. A zase jsme první v tabulce. To je dobré. Ten týpek nezničil ani jeden tank a dá jenom 676 damage. Ty vogo, co to je za hráče, ty vogo? Co to je? Ty vogo, 5? What the fuck? Kolik toho mám? Dobře, jedna bedna, druhá bedna. Paráda. 5 posouvačů. Tak jako hodí se posouvače. Ještě jedna bitva. A měli bychom dostat další 2 ocenění. A my potřebujeme 15 na tuhle kamufláž. Dobře, vypadá super. Takže jedem. Jaj, sorry. Jo, tohle si chci koupit. Evidentně to jde na všechny tanky, co mají to připínání. To si budu otišnu na to dnešek. Dneska z toho asi uděláme i video. A pak ve sevněných tancích. Tu máme 10, která stojí stejně jako 7, to je AMX M4 mle. Máme AMX Defender. To si možná koupím k tomu. Jo, ten AMX Defender si koupím k tomu. Už nic levnějšího není. AC4. Dobře, kdo chce AC4 si může koupit. Každopádně ta vyšla na asi 300. No nic, no. To jsme se kukli do obchodu. Kukli jsme se na tanky. Tenhle tank vypadá tak divně, že někdo si ho může koupit. Jako samozřejmě někoho se líbit může. To bude jenom 41 minut, takže v dobu, co vychází to video, tak už tam ty AC bedny možná ani nejsou. V druhém videu se pak podíváme, co tam je místo
těch bedení, když vy už to asi dávno víte, protože to video viděl asi tak 3 hodiny po tom, co ho točím. Ty Witch Forest, jo. To je dobré. Dobré není to, že proti sobě máme love. Nebo jak se to čte. A zase tu máme mvjoch. Nebo spíš mtřioch. Nevím, proč tomu říkám mvjoch, jak to pletu s 9 z mvjoch. Nebo 10. Napište do komentářů, který tank z úrovně těch zvláštno tanků, nebo jochů, který tank se nazývá mvjoch. Jako to víte. Super, Chrysler chce zaútočit na love. I když ta, no jako, kde je to love vůbec? Super. Basilisk nám zničili nám, nebo Basilisk Ty vogo, já to ani neumím vyslovit. Blbé jméno. No, kašleme na nějaký něco. Super. Babichu zabilo CC64. Paráda. Jeď, ať tě někdo nehytne. Leo? Co ten tu dělá? Tak. Chrysler tady vyjíždí. Forest Witch jede ke mně. To jako by celkem v poho. Au, něco mě ty vogo hitlo za 400. To je 77. No dobře, no to ta už dostala. No, už ji uletěla věž. Ještě tu máme babichu. Ještě zničíme tu babichu a budeme ve vedení. To bylo 1 rána. 3, 2, 1. 2. rána. No. A věž odletí pryč. By bylo dobré, kdyby se zachytila na zaskale. Ty vogo! Oni zničují ten Chrysler. Isuno. Dobře to. Takže Isuna už je mrtvá. Ty vogo, love zničilo mvjoch. Bych rád ještě tu sučko. Byl by hotový, kdyby nějaká ne. Mě to objede. Ty vogo, to je takovej nesmysl to SU-101. To je malé, rychlé, otravné a totálně to nesnáším. Paráda, máme 2 mise. A Avatar, jo. Máme 10 misí. Tady se podíváme, co tu máme dál. Nic víc nevidím. Jo. Už jsou Vánoce a tohle točím 28. listopadu. Takže já si musím dát nějaký vánoční avatar, protože ještě zítra a pak už je neděle a pak není neděle, pak už je 1. prosince. No. What the fuck? Se mi nějak právě zlaglo vodko. Ale dobře. No, tak už je 1. prosince a už jsou za 24 dní Vánoce a abych měl vymýšlet nějaké tanky. Jo, samozřejmě vyjde Vánoční speciál přímo 24. Avatar dovolená, super. Tady mi chyběly 2 úrovně. Teďka mám ten tank. Nebo měl jsem, už ho nemám, to ten.
Já si dám asi, tady nemám nic zajímavého. Akorát 3. sezónu. Tu je příběh odboje, super, to mě ale vůbec zajímá. Bych si dal, toto je epické, ale nehýbe se. Bych si dal teda ten legendární, ale hýbe se a to je dobré. Mám vánoční tematiku, doufám, že Vodkot přidá vánoční garáž. Nevím, jestli byla vánoční garáž, ale určitě minulý rok. Ty si můžou aktualizovat víc těch misí. Paráda. Můžeme i nahradit. Zajímavé. Tyhle, vyhrajte bitvy, paráda. Z Británie nebo Francie, ok. Co nadvládá? Ten těžký tak nechápu. Buďte mezi 3 v druhé pozici s Whitem si děláš srandu. Tak mám udělat. Mohli bychom udělat tu Británii. Ta Británie by šla. Jo, vezme tu Británii. Oj. To vypadá zajímavě. Jsme na Rockfieldu. Na Rockfieldu. Ne, to je ten Pinter. Já tomu teda říkám Pytel. A budu říkat Binter. Jak se to jmenuje ve Vodku. Ním absolutně prostě říkám Pytel, zní to podobně. No, takže tak. No a my jedeme rovnou. No, rovnou někam do háje, protože nevím, jak to mám nazvat, na kopec. Bychom mohli dát s náma 7. Dáme T49, kterou mám na účtě jiném, teda nepřímo na tomhle, na účtu tankista 777. No, jenže tam se si dal to velké dělo, co dává těch 500 damage. To mě zajímá, jaké dělo má tenhle borec. Ty vogo, on má to malé dělo, blbé. Ono je blbé, on nedává žádný damage. Tak, ty vogo, on mizel. Au. Ty vogo, tady je foch. Tady je foch. Tak si děláš srandu. Mě neodrazil blbej foch. Tak, ještě dostej jednu. No, mrtvej. Vsuvka. Kdybych byl chytřejší a nejezdil tam, tak bych neprohrál. A to je pravda. No jo, no. Takové se stávají chyby. Já vezmu ten Tornwagen asi. Jo. Vezmu Tornwagen. Tornwagen je super. Takže tak, to bylo zajímavá mapa. Nevím teda její přesné jméno. A tady je Kenneck Tiger s tou kamufláží, co chci. Fuj, no ona není fuj, ale bolí mě z toho trochu oči. Si stojá na ten AMX. Mlé.
takže bych chtěl tu kamufláž získat. A doufám, že se tak i stane. Takže jdem. Za náma zatím nikdo nejede, jdeme jenom my dva. Tak. Ty vůbec to je zase tohle. To je v každé bitvě teďka. Nevím, kdo si to kupuje. Ty vogo, blbá Isuna, nebo Sučko, nebo co to je. Jo, Isuna. Ty vogo. Proč ty Isuny dávají takový demino? Ještě mě hitne ta blbost. Totální. Už se to zničil. Doufám, že se to zničil. Ty vůbec, co to dělá to vejkačko? Mám posledních 230 HP. Oddraž, prosím. Dívá se. Amurek? Ne. Dívá se. Tak, nabijeme 837 damage zatím. Nechce se mu vyjet. Mě to pěkně kryjou, jak jsou takhle větí. Nám trochu pomáhají z tamté strany. Jakoby za náma, jak jich tam je tak moc. Stáhněte se, jak se nám stáhnout vogo. Mě zabil někdo. Paráda, Koenig nám už zhasl. Takže už se tady z něho jenom kouří. Jo, to mi zase vogo. Co ho tam obklíčil? Ne, chudák. Ty vogo. On tam obklíčil tu T44. Jedna vyhraná bitva? Jak to? Zase s tím atečkem. No jdem dál. Takže dal bych další bitvu. Ještě se teda podíváme tady, no zatím nevím. Posledních 5 úrovní chybí. Tady máme, no, ještě 3 vítězství a bude skoro hotovo. Bereme zase AT-15. Celkem dobrý tank. Tady nečetla jsem bitva. Úplně stejná teda mapa. Normandie jako na začátku. Takže vzpomínáme na starou mapu, akorát teďka nevím dělám na starou mapu, na mapu ze začátku videa. A vlastně tím pádem jedem. No takže tak shodíme strom, projede nám tu AMX 13 M24. Tak teďka tahne. A jedem.
máme tu proti sobě tygra. Tygra 2 a veze to. Pane bože, ta Simera nic nedělá, dělej něco. Go, zase dostala. Ať něco dělá, ale tu jenom nestojí. By mě zajímalo, v té bitvě přežije. Ty vogo. Jeden. A nám tu zbývají poslední tanky. Nebo teda některé. Ta Simera má jenom tak málo HP. Ten tygr mě odrazil. Simera už je zničená, jako uvažuji, že bych si ji taky koupil. Ta kamufláž na to vypadá celkem dobře. My couváme. Juh zabil AMX 5030. Neopačit AMX zabil jejich joh. Náš joh zabil jejich AMX, dobře se to řekl. Ty vogo, ty 25/2. Ty vogo, tak tenhle tank totálně nesnáší. Vysvětlení, žádný pancíř. A teď ještě dostal od něho ránu, to si děláš srandu. Teď nevím, na co se s tím šetří, jestli na teda Zoe 4 nebo teda na Zoe 3. Každopádně úplně určitě dejte like a odběr. A já tu mám ISE, super, a už mě někdo zhasil. Co mě, no tamto. Ne, něco jiného, nezhasil mě, co s tou vysokou věží. Mne AFK. Tak tam stůj a střelí na něho stama. Ty vogo, co to je za hráče, ty vogo? Ty vogo, tak něco dělej, že za tebou tank. Dělej něco, vogo. No super, ještě ta věž uletěla, no super, ten se zabil. Super. Paráda. Další klanová bedna, už dneska druhé, další 3 posouvače, paráda. To je totálně blbá věc. První poškození za Evropu, jo. Turmwagen se počítá za Evropu. To je dobré. No, takže tak. Ne. Vykašlal se, aby tu máme tu něco nového. Posilovač. Zapadajem bitvu. Oáza! To je celkem super. Měla se změnit na starou, ale ještě asi stará oáza není ve hře přidaná. Nebo teda zatím. Jako já nevím, jako v téhle bitvě jsem se jakoby nesoustředil úplně na tu rokli, takže upřímně nevím, jestli tam něco je nebo není. Ale snad jo.
Takže jdeme. Tak nabít celkem rychle, 5,2 sekundy. Jedna chvíli co dělá. Se jako protahuje s tím tankem nebo co, že zvedal to dělo. No, paráda, on mě odrazil. Ne, on je ten hráč tak líný, že on ani nezajede. Prostě čeká, než ho zabiju. Paráda. No, teďka má pás v haj. On se upraví a on tam stejně stojí, když se ten pás upraví. Co to je za hráče? KV1. Ty vogo, další takovej hráč, on ani necouval, prostě stojí. Čeká, než ho zabiju. No, teď se trochu pohnul. Odražení, to si dělá srandu. Ty vogo, další odražení, to si snad děláš. Mě ještě hitne. No, super, zadymka ho. Ukončila. Si opravím dělo a tyhle ty věci. Bylo mě něco hitlo. To bylo stama. Doufám, že se tomu pomstím, co mě hitlo. Basoto. Ještě musím víc vědět. Něco mě spotlo, to bylo asi to basoto. Tak jedna rána. Zase mě něco hitlo, co si děláš srandu. Zas? Bude něco otravného určitě. Ty ten krujser. No tak to už dává smysl. Ten krujser je teda pěkně otravný. No jo, no, je to on. No, tak schválně kde... Provaříme tu zeď. O, něco spadlo. Ty ten krujser! Tak to si užiju. No, co budeš dělat teď, krujsere? No, teď mě to tvoje malinké dělo ani nehitne. Tak a máš to. Teďka oberu toho pancra, bude to bezpečnější. Určitě teda. To tu prostřel tu bránu. Ještě, že jsem tam nebyl. Zabil basotu. Leopard tam je. Tak, už dostal na zničený motor. No, už je po něm. Dobrý, to máme vítězství. A máme tím pádem splněnost, co jsme nezískali úplně tolik toho, kolik jsme chtěli. Ale něco určitě jo. Zase jsem první, yes? No, nic. No, i když. Máme 2 vyhrané bitvy. Ještě jedna, budeme mít další misi. Takže já se s váma rozloučím. Tady s Togem, ještě si vylepšíme tady tohle. No, už bitvu zapínat nebudu. Nebo zkusím. Tak za chvíli 3/4, za chvíli musím končit. Z důvodu odpočinku. A vidíte, mám ještě něco na práci, takže já se na vás těším u dalšího videa. Dejte like, odběr a pište nějaké komentáře. Čaute.